Počkej, to mě tady toleruješ jenom kvůli nudě? Totiž se můžu poslat někoho zábavnějšího. Jo, a koho? Já nevím, třeba Vladimíra. Toho holky žerou. Teda prej, on to říká. Tak za sebe nikoho neposílej, prosím. Jseš se mnou jako s bavečem spokojená? Už jsem si zvykla. Dobře, já přijdu. A vem sebou nějaký film, ať můžem na něco kouknout. Co ty na to? Dobře. Já vezmu komedii i horor, jo? A můžeš se vybrat. Tak jo. Zatím přepar ty všechny zombiky. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.